Někdy přijdu do Mekáče, bez objednání se posadím, čekám 10 minut, potom jdu pokladně a řeknu, že na mě zapomněli s cheeseburgerem. Zatím jeho pokaždý dali 25 keček v kapce. Kvůli tomuhle jsem si ráno holila nohy. Někdy člověk potká někoho, s kým může mít rodinu, kapelu, kocovinu nebo anální sex. Libovolně.